Jdeme zdravím Šurika, dneska je to další reakce na Shopaholic Adele, která má další vyjádření k jejím seriálu, co jsem zvědavý, jak se znova vyjádří a jdeme právě na to, ale ještě předtím, než se na to vrhneme, budu se sekundu do popisku, máte tam hackery, budu se je pořídíte, pokud nejsou na skladě, za huk budou, nebojte se, odkaz máte v popisku, má tam samozřejmě taky můj merch. Těšte se hlavně na letní merch, bude to bomba, ukázal jsem to na streamu, lidem se to velice líbilo. Taky, to mám na sociální sítě, Twitch, Instagram, dejte mi followy. A my jdeme na to. Tak jo, Adélko, řekni nám toho víc. Nedržte, promiňte, já jsem trošku opravím tričko pod tím sakem. Proč má na sobě sako tam tričko, kámo, a má tady závěs. Vypadám trošku dobře. Proč má na sobě sako? Já vás vítám u nového videa a vůbec jsem tady to... Sako, šortky a tričko, kámo, hrozný. Vyjádření prostě točit nechtěla. Ale pro kámo, vlastně se tady to vyjádření točit nechtěla, ty vole, ty to doslova žiješ, prosím tě. No, není to za dobře, že to musím točit. Ale bohužel osoba, řekuji tady klidně celým jménem, protože taky o mě mluví celým jménem, budeme ho tady jmenovat, já nevím, jestli mu mám říkat holka, kluk, nevím, prostě on je prostě ve svojí hlavě divno člověk. Budeme říkat divno člověk, jo. No. Prostě Daniel Koky na Instagramu, koukněte se na jeho story, ať pochopíte, proč jsem musela vydat tady to video vyjádření. No tak teď to asi nevidíme, když je to 4 dny starý, děkujeme Adélko, to se nemohla dát. No, vůbec není to jaká. O to, že jsem viděla na Instagramu článek od novin Extra.cz. Extra.cz za to nemůže, oni udělali článek jenom o tom jeho storíčku, že jo, takže jakže Extra.cz za to nemůže, může za to osoba Daniel Koky na Instagramu. Jo. Extra.cz, vy jste svině, ty vole, to není možný, vole. A Koky na konci měkký, jo. Extra.cz to hrozně těší, tady ty lidi, vole. Ho to našlo. No a stalo tam to, že jsme se prý usmířili s Danielem Koky, že jsme si to vyříkali a že já, Shopaholic Adele, alias Adela Plůcová, jak budu hrát v jeho seriálu YouTube v akci, co jsem předtím měla hrát. Aha. Ale já tady chci říct pravdu, jak to je, protože pán Daniel Koky si sám sobě pěkně do... Ale! Huby a do hlavy. Daniel, to není dobrý! No, protože on má prostě divný mozek. Jo, divný. On není normální, jako my všichni ostatní, prostě po tom, co udělal teď. Tak, Daniele, nebudu nic říkat, dejte si názor na tohle, co řekla, tak si dejte sami. Komentáře máte k dispozici, jo, kdyby náhodou, tak... Oh. Řekněme, že se jedná o to, že prostě on klame svůj lidi, co se těší na ten seriál. V akci, tak je pěkně tahá za nos, protože já se neobjevím v seriálu v akci. Já po tom posledním vyjádření, co jsem na YouTube dala, tak to platí a já tam prostě nebudu rád. Já se po tom posledním vyjádření, co jsem o nich vydala, o seriálu v akci a o Daniel Koky a o těch lidech, tak to platí. Já tam hrát nebudu. Já s člověkem Danielem Koky a se seriálem v akci omlouvám se YouTube za ten název a tak se ten seriál prostě jmenuje, takže já za to nemůžu. YouTube se nemusíš omlouvat a my se to spíš měla vypípávat, jako tady home to chudák musí co budu vypípávat, vole. Já s tím nemám nic společného a rozhodně se v tom seriálu neobjevím, to jsou jenom prostě lži, který vypouští z té svojí huby Daniel Koky prostě. Že už to musím tak hrůzně říct. A nebo kámo, to je geniální marketingový trik, že se oba dva takhle hejtí, aby se o tom víc mluvilo. A pak najednou tam nakonec ta Adele bude, kámo. Jsem přišel, kámo, já jsem geniální mozek. Já mám, sorry, že dneska posmluvím, máme dneska fakt dobrou náladu. Jsem ani vytočena. Jo, takže si všichni přečtěte článek od Extra.cz o Daniel Koky, o seriálu Fakci, o youtuberském seriálu. Ano. Já už jsem psala i Extra.cz, že to není prostě pravda, abych jim to vysvětlila. Klidně Extra.cz podám i osobní rozhovor o tom, že to není prostě pravda a jak to opravdu, já nemám s tím žádný problém, jako, oni vědějí. Extra.cz, to jsou největší na světě, ty vole, jak si můžou dovolit něco tam takového napsat. Jo, klidně vám dám vyjádření, není problém. Tohle by to říkala Adele, něco takovýhle, já jsem to tak jakoby zhrnul do jednoho. Proč? Já tady nechci jako říkat, co se bude dít, nechci to říkat, ale oni vědějí, v pondělí se uvidíme stejně osobně, takže asi tak, těším se mimochodem na vás, na celou redakci. No a si trošku odjíždím od tématu, ale to je jedno. No prostě se na vás těším, na Extra.cz osobně, se s vámi všema poznám, doufám, se všema z té redakce. What?
Takže ty tam jedeš, a teď se nejvíc zhánila. Ale jo, jako chápu krok z extra.cz, takže víš co, jim je to jedno, kámo, jestli je haníš nebo ne, hlavně, že se o nich mluví, ale ty vole, jakože tam nebo Adele teď jakože je haníla, ne, no bum. Jo, takže může se stát, že na extra.cz ještě změním názor a budu je mít ráda. Aha, jo, takhle, na pozor. No a chtěla jsem jenom říct, že už jsem napsala na extra.cz na Instagram, jak to doopravdy je a že v seriálu v akci se Šopálek Adele, Adela Pulcová neobjeví, že to jsou keci, prostě, že to jsou lži, že si to vymyslel Daniel Koky, co to má na starosti, jo. Jo. Takže já bych tady chtěla jenom obeznámit. Jinak bych se chtěla říct pracovní kartička, ček. Osobu Daniela Koky, chlapa, ženu, nebo co vlastně si za mutaci, když to tak blbě řeknu. To se mi povedlo, dobrá přezdívka, co ty si za mutaci, Daniela Koky. Ježiši Kriste, kámo. Ježiš, ty mě rozespíváš, ty vole. Vidíš to? Ty můžeš jít na stojáka, ty vole. Ty jsi ještě pobavil. No. Co ty jsi za mutaci, Danieli Koky? Vidíte to? Já se dokážu zasmát. Po dlouhý době se dokážu na videu zasmát. Kámo, co furt děláš s těma rukama, vole? To je hrozn. My jsme to skončili. Jo! Chtěla jsem říct, Danieli Koky, pokračuj dál v tom, že budeš lhát lidem, co se těší na ten seriál Fakci a svým fanouškům, že budeš lhát, že jsme si to vyříkali, že jsme se usmířili a že Šopaholik Adele, Adela Pulcová bude hrát. Tak teď to koky, kámo, jestli ta fakt tam nebude, tak to dělá dobře, protože moc dobře víš, že se ty na to vyjádříš a tím děláš jednoduchou reklamu jako kokot, protože tady to videjko, tady to vyjádření vidělo už 28 000 lidí za 3 dny. Plus ještě samozřejmě já na to udělám reakci a určitě zase si běžel na to udělá reakci. Takže to uvidí hrozně moc lidí. Takže Koky to dělá velice dobře, si myslím. Reakci. To není žádná pravda. A jestli takhle dál budeš lhát, mluvit o mojí osobě, tak já dám plný právo, plnou moc mýmu příteli Honzovi. A? Zase to blbý světlo tam bliká. Učiš, flashbank! Já mi skoro budu nálevy, díky příteli, víte. Protože konečně je ponoční doma, jak jsem na streamu brečela, že mi chybí tak jako konečně doma. Ponoční doma a teď tam svítí kámo takovýhle světlo, ty kokot. Mm-hmm. A doma si teďka tady mazlí s pejskem naším. Tak, pokračuj v tom, že budeš lhát sledujícím, co se těší na ten seriál Fakci. No. Že budeš lhát svým fanouškům. Právo, svým příteli, no. No. Příteli, který no. Na tebe taky dost vytočený. A věř mi, že já už jsem ho zažila vytočenýho mýho přítele. A věř mi, že ho nasrat nechceš mýho přítele. Ty vole, po dvou měsících vztahu, ty vole. Dobrý, vole, vytočený přítel, kámo. No, nevím, no. Přítele, toho nikdo nasrat nechce. Protože on má, na rozdíl od někoho, nebudu tady jmenovat, má tady takhle můj přítel fakt co ukázat. On je fakt kus chlapa. A vy mám radost, už jsem udělal tady takhle i buchty, se tomu říká břišáky, takže já mám strašnou radost. Úplně prostě fakt on by se hodil normálně, kdyby hledali někoho v Česku, tak by se hodil, kdyby dělali novou řadu. Máš svaly, máš břišáky, ale pod gaučem máš hovna. Psí. Good. Nový díly, tak by se hodil místo, teď to nemyslím vezlím, já mám toho herce ráda, jo, tak by se hodil místo Zaka Efrona do pobřežní hlídky, můj přítel Honza. On mi tam úplně nahrý, že pak bych asi na ty faninky trošku žádlila, no trošku víc bych žádlila, no. No, tak... Počkej, zakecáváš to, nebo co? Žádlila, no trošku víc bych žádlila, no. Zakecáváš to. No, takže tak. VTF? Prostě mám krásnýho chlapa, no. Co si budeme? To byl Honza, kámo, nebo to byl ještě někdo jiný, tam? Jo. Co si budeme konečně produkční? Nádherného modela. A, Kazma, kámo. Je to tady zpátky, kámo. Je to zpátky. Kazma is back, vole. Já tomu furt věřím. Furt tomu věřím, vole. Furt. Abyste si nemysleli, já tomu furt věřím, že stojí Kazma. Furt, vole. Furt na to budu reagovat, protože vím, že to není reálný. A protože ti zatím všim stojí, kámo, Kazma. Tady je důkaz, vole. Má tam produkčního. A, aha. Aha, Kamile, aha, vyhajzlové, vole, je nebojevete. No kámo, fakt věřím, přísám, kámo, já tomu furt věřím. Myslím, že to tak bude, vole. A vybrali jsme se na seznamce Badou navzájem, jo. Jinak, tak flash tak, dostáváme. Na Tinderu to nebylo, jo, jak píšou nějaký noviny. Ten nevím, to psal, myslím, že Express to psal, že jsme se poznali na Tinderu, což není pravda. Teď jsi to říkala sama, ne? Nebo ne? My jsme se poznali na Badou, jo.
Jo, sorry, kámo, Tinder Badu, ona to je. Sorry, ona to je velký rozdíl, no. Ale s Badou se známe už 3 roky, taková informace. No se kyborg hází fleše, kdo chodí na streamy, ten ví. Dokončila, ale máte rádi dlouhý videa, takže vám to nevadí. Abych to dokončila, prostě Danieli Koky, pokračuj dál v tom, co děláš, jinak kdybyste se ptali Sako, myslím, že od Chanelky, už ani nevím, od koho to mám. Adel, nikdo se neptal, jo, jenom bych ti chtěl říct, nikdo se neptal, děkujem. Mám to hodně let, ale je to od Chanelky, myslím, prostě nějaká takováhle drahá značka, jak i v pařížský. No a Danieli Koky, jenom takový varování pro tebe, jo, nej to vyhrožování, je to pouze varování, jestli nechceš dostat do schránky dopis od policajtu. Jestli nepřestaneš svým sledujícím, co se těší na seriál fakce na YouTube. Jestli nepřestaneš lhát svým fanouškům, že Shopaholic Adele, Adela Pulcová, že jste se usmířili, že jste se všechno vyříkali a že ona bude natáčet ty díly, že... Jo, tohle přesně bude řešit policie, ano, máš pravdu, ano, Adele, ano, ano. Tohle to přesně bude řešit policie, ano, ano. Přesně tak. Bude hrát tu právničku Violu v tvém seriálu. Tak já budu nucena všechno předat, protože ano, poslouchejte všichni dobře. Ano, poslouchám. Honza, můj přítel, je můj manažer. Takže bacha to, jo. Manažer, ty vole, manažer. To už tady bylo jednou, vole, manažer se, manažer tamhle, ale o manažerování víme úplný hovno. Ach jo, ty kámo, to je hrzný. Ach, no co, vole, no, za hůzdej dopadne jak David. Tam můj přítel je můj manažer. Takže jestli nepřestaneš takhle lhát, tak já dám plný právo, plnou moc mému příteli a podá se na policajtech za lži a za klamstva. Proč by si dávala svým příteli plnou moc na to, aby si, what? Na tebe trestní oznámení na tvoje jméno Danieli Koky, takže bacha na to, co jí pouštíš ze svojí huby. Mohlo by se ti to hodně hořce vymstít. Já bych chtěl říct, že tohle to fakt policie nebude řešit, kamu. Fakt nebude to řešit, vole. Že jestli jsi se usmířili nebo jestli tam budeš nebo ne, to je kamu jako vůbec. A mohl by ti přijít dopis od policie, aby si šel na výslouch. Na výslech na policejní stanici, proč lžeš, že si zahrou v tom seriálu, když to není pravda. A myslím si, že nikomu z nás by se tohle nechtělo řešit, takže zamysli se na to. No, hlavně jim policajtům se to nebude chtít řešit, to tam takhle vezmou, hodí to tvé do toho do krbu, co tam mají, vole, když se to pálí a... A tím, co si udělal. Končeno. Jo, jsem na tebe dost vytočená, protože lžeš, není to pravda, já v tom seriálu fakt si hrát nebudu. Já Shopaholic Adela Pulcová tam hrát nebudu. A extra CZ dám klidně. Kámo, teď bude hustý, jestli to už natočila nějaký ten díl a podepsala nějakou smlouvu tam nebo něco takového, tak nebo ani vlastně nemusela nic podepisovat, protože pokud neměli žádný smlouvy, tak jako to prostě můžou vydat, chápete to? A tak to prostě vydají, víš co? Takže taky možnost. Říkám, stejně se v redakci jako nemůžu vám říct, co se chystáte překvapko, ale stejně se jako v extra CZ v redakci uvidíme, takže klidně vám tam rovnou, když už tam s Honzou budeme, tam můžu ohledně tohohle z toho dát osobní rozhovor vyjádření, nemám s tím žádný problém. Takže tak. Mám vás všechny strašně moc ráda, užijte si krásný zbytek neděle. Já mám, jo, a abyste zase neříkali ty keci o mě, tak já mám dobrou náladu z toho důvodu, že jsem měla v sobě takovýhle Starbucks, 2 kelímky ledový kávy, kofeinu, takže mám v sobě kofein a hlavně, jak jsem brečela včera večer. Jenom bych chtěl říct, že dva kelímky Starbucks vás vyjdou asi na 200 korun, jo, hackery. Lepší, vás vyjdou asi tak na 50 litrů, jakože 50 litrů energiťáku čistýho, 500 korun, jenom jsem chtěl říct, jo, jenom jakože, ale tak pokud chcete utrácet za zbytečnosti, tak můžete, ale pokud jste chytrý, chápete, co máte koupit. Večer na streamu, jo, že mi chybí Honzík, že na nočí, tak ho mám konečně u sebe, Honzíka, jo, já mám něco, chci jenom ukázat. Je furt divé, hlava, ramena, kolena, palce. To strašně roztomlý, mám něco ukážu. A je. Koukejte na moje, to jsou moje dvě největší lásky, Honza a můj pejsek Rikoušek. Počkejte, jak je tak. Kámo, v tady tom je, jo, kámo, líto, ty vole, borec prostě, kámo, oni tam leží spolu a ona prostě najednou se přepne. A jde, kámo, prostě točit, víš co? Moje dvě největší lásky, veď lásko. Mm-hmm.
nemusím tam vtrkat ten jazyk, no nech mi ten nos. Díky. Díky. Fuj, moje to se všechny. Lasí. Miluji ti a jak pejse, kámo, na zavolání. Já, pojď. Tak, a já budu končit tady to video, protože chci nechat Honzíka vyspat. Jde spát na další noční. Ale pondělí, úterý, teď nevím, jestli to říkám správně, já myslím, že jo, jestli to už pamatuju. Jo, ponoční je, kámo, takže ono je ráno, už jsem to pochopil, dobrý. Tu za tu dobu. Pondělí, úterý, pátek, sobota, neděle, má Honza volno a ten týden, co bude, tak jde do práce středa čtvrtek. Takže má krátkej. A ten další, tak... Já jsem v tom, mám bordel, ty vole. Jo, a ten další týden má dlouhej a to má volno středa čtvrtek. A jde do práce pondělí, úterý, pátek, sobota, neděle, takže tak. Kamu zase jako respekt, že si tohle pamatuje, jakože... Takže vždycky jeden víkend jde, další víkend nejde. Jedno pondělí, úterý jde a další pondělí, úterý nejde. Jo takhle, další aha. Další středu čtvrtek jde a další středu čtvrtek nejde. Co? Takže tak. To bych neříkal. Takže abyste, tady jsem vás chtěl jenom informovat, jak těžce můj přítel dře a že do té práce chodí. Takže si nechte, ještě tady jenom tomu do vydání, to jsem taky viděla na YouTube video. To bych neříkal. Takže si nechte ty keci, že Honzovi hodili z práce. To jsou keci jednoho člověka určitýho, který ho nechci jmenovat. To jsou keci na internetu, to není vůbec pravda. Honzu z práce nevyhodili, Honza normálně do práce chodí. Takže tak, takže se nechte tady ty keci. Já mám na rozdíl od někoho pracujícího chlapa, který těžce dře a dělá, což se moc u chlapu nevidí, a dělá jenom noční, což se fakt u chlapu nevidí, že by dělal jenom noční. Takže tak. Už je to video dost dlouhé, takže to ukončíme. Ukončíme, to je to dost dlouhé. Mám vás všechny strašně moc ráda, přeju krásnou neděli. Kdo máte volno, kdo nemusíte jako odládit chudák Helča do práce, tak si to nedělní volno už je Helča, kurva. Jak se to říká, neděle, nic nedělání, takže tak. Pa, pa, pa. Asi na to nebudu říkat nějaký konečný názor, napište mi to do komentářů, to bude asi nejjednodušší, napište mi nějakou konzervní kritiku, budu se to rád, ale ještě předtím, než to budete psát, budu stále, že zaháte lajky, komenty a odběry, budu to velice vděčný, v popisku máte hackera, budu muset se ho pořídit taky, budu velice za to vděčný, taky merch, nebojte se, letní merch bude za chvilku, a taky vám zase na jako Twitch a Instagram, kde jdeme followit, zatím se jde krásně, ahoj!